Péče pro mne. Časopis pro pacienty s onemocněním ledvin. Rádce, zdroj informací a zábavy, který pro vás připravujeme dvakrát ročně. Časopis vychází v nákladu 4,5 tisíc výtisků pro pacienty všech středisek Fresenius Nephrocare a dalších 85 dializačních středisek v České republice. Můžete si jej také prohlédnout na webových stránkách www.freseniusmedicalcare.cz. Vždy v něm naleznete hlavní téma, které vám vysvětluje nějakou konkrétní oblast dializační terapie nebo života dializovaného a transplantovaného pacienta. K hlavnímu tématu se pak vztahují některé další články daného čísla. Pravidelnou a velmi oblíbenou rubrikou mezi pacienty jsou také novinky a události ze sítě středisek Fresenius Nephrocare. Zachycují váš život na středisku a nejdůležitější akce, které zde probíhají jak pro pacienty a jejich rodiny, tak pro zdravotníky nebo širokou veřejnost. Na stránkách časopisu vám také pravidelně představujeme osobnosti ze středisek Fresenius Nephrocare. Naleznete zde příběhy pacientů, rozhovory se zajímavými osobnostmi nebo zdravotníky, kteří se o vás starají. Důležitou součástí vaší každodenní léčby je dieta a pitný režim. Proto na stránkách časopisu Péče pro mne pravidelně zařazujeme rady odborníků, recepty nebo užitečné informace pro vaši každodenní přípravu jídla, ale také zajímavé tipy pro váš volný čas a cestování se službou prázdninová dialýza. Nezapomínáme ani na zábavu. V každém čísle časopisu věnujeme prostor různým hrám, křížovkám, osmisměrkám, sudoku nebo kvízům. Už jste odeslali své správné odpovědi? Možná budete mezi vylosovanými a vyhrajete nějakou drobnost. Rádi si také přečteme, co vám v časopisu chybí. Napište nám na časopis.nephrocare@fresenius.cz. V některých číslech časopisů jste také jistě nalezli přílohy, které vám usnadní lépe dodržovat předepsaný režim. Každý pacient sítě Fresenius Nephrocare má nárok na vlastní číslo časopisu, tak si jej vezměte domů a využijte těchto šikovných pomůcek. Nezapomeňte, že váš podíl na léčbě je zcela zásadní.